Merci. Jenny. I gotta take. Keep evening. A little time. A little time to think things over. Když jsi v něčem tak dobrý, tak jak ty jsi, když můžeš něco dokázat, tak jak ty můžeš, tak se nevzdáváš. Až doteď. Někdy věci nejsou tak snadné. Někdy zkrátka výsledek nemůžeš změnit. Někdy se musíš podívat na realitu, co stojí před tebou. Přijmout ji. I see love shine. It keeps me warm as life grows colder. Zrovna když jsem si zvykla, že moje dveře fungují jako dveře. Potřebuju se na čas vrátit. Nepodcením se tak. Nebo je na to už pozdě? Chceš mi promluvit do duše, abych se rozhodl zůstat čel? Ne. Tohle mi starost nedělá. Co by dělal Gibbs? Gibbs tu není, ale vy ano. Ta vyhlídka mi chybí. Tušila jsem, že se zas brzy uvidíme, Jethro. Počkej. Ty mě zpátky nechceš. Ne, nechci. To máš strach, že mě nezvládneš, ředitelko? Ne, Jethro. Mám jen strach, že se nezvládneš sám. Už dvakrát jsi byl v komatu. Třetí už nemusí vyjít. Fakt je, že jsi dobrý. Nejlepší. Vrátil se, nebo ne? Vrátil se kvůli práci. To asi vysvětluje naše dlouhé rozhovory na mýlodí. Jste pořád mladý. Máte spoustu času to napravit. Nahoru, hned! Gipsy, obdivuju tě, jak to umíš s dětmi. Neuvažoval jsi někdy o vlastní? To je nabídka, že? Zvláštní agent Gipsy. V práci jsem pro vás ředitelka nebo madam. Gipsy. Tak to je zlé. Chyběla jsem. Já. A slyš, nemáš důvod být proti mě. Správný výraz je naštvaný. Nad čím přemýšlíš? Nad Paříži. Přestaň myslet na ložnici, Jethro. A není ta tvoje dvojnice naštvaná? Je agent Gipsy, to rozhodně je. Že ti to ale trvalo. Hmm.
Moje milá Jen, ty jsi byla žena, která vždycky věděla, co chce. Tuto vlastnost mnozí viděli spíš jako kariérismus, než jako smysl pro povinnost, ale pro tebe to byl motor. Říkám si, jestli i tvoje smrt nebyla podle tebe určených podmínek. Kdysi dávno bych tě požádala, aby se zůstal a nebrala bych ne jako odpověď.